Vy, vaše strana, říkáte jasné ne pokračování sankcí vůči Rusku. Na druhé straně, jak k tomu, jak si přijdou občané jiných zemí nebo Krymu, kteří nesouhlasili s anexí, myslíte, že ten status quo už má zůstat na věky? Za prvé, já to nepovažuji za anexi, protože proběhlo referendum na Krymu o samostatní od Ukrajiny a to referendum bylo regulérní, legitimní, účast voličů v referendu byla vysoká a výsledek toho referenda byl také vysoký. Měli bychom to tady plně respektovat jako Evropská unie? Myslím, že výsledek referenda by měla Evropská unie respektovat. A já vždycky dodávám, že Lev Nikolajč Tolstoj své romány psal v Jasnej Polance, což bylo území Ruska. A to, že to Chruščev v roce 56 administrativně přesunul pod Ukrajinu, neznamená, že se stalo ukrajinským územím s ukrajinským obyvatelstvem. Kdybychom zabíhali do zbyteční, kterou bychom začali polemizovat, zeptám se proto, jinak čekáte třeba od nové české vlády nebo od nové německé vlády nějaký větší tlak třeba na změkčení sankcí, větší vstřícnost k Rusku? Já jsem přesvědčen, že ano, že nová německá vláda bude vstřícnější k Ruské federaci, protože dokončuje investici Nord Stream 2, která je pro ně ekonomicky zásadní. Politika, biznis, teď je otázka, nakolik mají ruku v ruce. Česká diplomacie narazí už dlouho heslo ekonomická diplomacie, kde se tyto dva poly jaksi potkávají. Myslíte, že Česká republika má ještě prohloubit nějakou pomoc firmám ve vývozu do Ruska právě při vědomí toho, že jsou sankce a že některé druhy zboží se tam nesmí vyvážet, tak podpořit nějakou jinou část české ekonomiky? Já jsem přesvědčen, že Česká republika má hlavně působit v rámci Evropské unie na ukončení sankcí, protože jsou neefektivní a nepřinášejí nic ani České republice, ani Evropě. A jak už jsem řekl, Spojené státy americké, přestože sankce vyhlásily, zvýšily export o 10% a my po vyhlášení sankcí jako Evropská unie jsme ten vývoz snížili o 8%. To jenom poškodilo evropské firmy a české včetně. Takže hlavní pomoc české vlády by neměl být jaksi přes IGAP, ale přes tlak na Evropskou unii na zrušení sankcí nebo hlasování? Ano, pokud tedy říkáme, že Evropská unie je ten hlavní integrační model, jak vyjednávat se silnými státy, s těmi evropskými světovými mocnostmi, jako je Rusko, Spojené státy americké a Čína, tak v tom případě musíme ale pokračovat společně. Pokud je o biznis, zase řekněme, z opačného směru z Ruska k nám nebo nějakou spolupráci českých a ruských firm, hodně se mluví o dostavbě jaderné elektrárny, ať už Dukovany nebo Temelín. Na druhé straně se zmiňuje i bezpečnostní hrozba nebo řekněme nějaká diverzifikace rizika, energetická závislost na ropě a na plynu z Ruska. Z vašeho hlediska měly by být ruské firmy, respektive firma Rosatom, být připuštěna vůbec do soutěže a případně vnímáte jako významného a důležitého hráče, případně favorita? Já jsem přesvědčen, že Rosatom stavěl jak Dukovany, tak Temelín. Temelín je jedna z nejmodernějších elektráren v Evropě. Její dvojče podobné, to znamená ta ruská technologie, americký bezpečnostní systém je v Temelíně a Sizewell je ve Velké Británii. V tomto ohledu nevidím žádný důvod, proč by na jedné elektrárně měly být dvojí technologie. To by jenom komplikovalo situaci, takže já si myslím, že to je relevantní hráč. Stejně tak jako firmy například v Koreji nebo ve Spojených státech amerických, ve Francii. Takže v tomhle ohledu bych ji nevylučoval a z politických důvodů už vůbec ne, protože to je také ekonomická záležitost. Děkuji za rozhovor. Prosím.